Zdravím všechny Transformers fanoušky. Dneska tady máme další review na Revenge of the Fallen figurku. A je to Decepticon Longhaul. Jeden z Constructiconů. Už jste ho tady mohli vidět jako součást Devastatora, který se transformoval. Dneska tady máme jeho Voyager verzi, která se transformuje na robota. Takže se na něj koukneme trochu detailněji. Jediné, co mi u téhleté Voyager verze vadí, je to, že vlastně tahle to má jinou barvu než celé vozidlo, nevím proč. Ta nákladní část tady má vlastně tmavší zelenou. A vypadá to rozhodně divně, když tyhle ty postranní části jsou světlý a tato prostředek prostě tmavý. Netuším, jak Hasbro přišlo na to, že tohle co mělo být tmavší. Decepticonský symbol. Jinak auto je v celku povedené. Rovodí části taky nejsou moc vidět. A já myslím, že bychom se mohli podívat už na transformaci. Takže nejprve uvolníme tyhle dvě části. Tak, z toho později budou ruce. Teď jsem tady vlastně nákladní část uvolnila. Mimochodem, s ní nejde takhle normálně zvedat, aby mohla vysypávat jakoby odpad, ta je vlastně spojená těma jakoby rukama, takže když máte v modu auta, tak prostě ji nezvednete. Teď zvedneme tuhle část. Nejdřív uvolníme tady ten předek. Tak. A tady se nám odkryly nohy budoucí, které jsou vlastně to, co je jakoby budoucí tělo. Takže ty nohy jsou k němu přichycené. A my je teďko trochu uvolníme. Tak. Jedna. Druhá. Uděláme chodidla. Tyhle ty dvě části otočíme na stranu. A teď je ohneme a obtočíme kolem nohy. A vlastně touhle s tou mřížkou, tu mřížku zacvakneme sem k tomuhle čudlíku, do toho čudlíku. Takhle. To samé u druhé nohy. Tak. Nohy obě dvě dáme dolů, že tohle co bude rozkrok, tahle co tmavý. Takže aby nám to přesně sedělo. Teď otočíme tady tělo a zacvakneme do těch čudlíků. Tak, už se tady začíná pomalu rysovat Longhaul. Ruce dáme dolů.
Teď rozplíme tady ty kola. A tady vlastně všechny ty zbylé věci dáme dozadu, takže tady ten vršek, co předtím byl, vlastně ty máte okýnka a tak, čumák auta, tak ten se dá taky sem. Tuhle tu věcičku takhle vohneme dovnitř a dáme ji taky sem. A aby u Longhola nebyly vidět tolik ty kola nahoře, tak ty taky co nejvíc dáme dolů.